75, 76, 77, 78, 78, 79, 80, 81, 82, 83, A little while later. 101, 102, 103, 104. No ještě spočítej tady ty s tou ventilací, to jsi bez tak nepočítal, ty nařezaný tady nahoře. 105, More moments later. 112, 113. Tak, tady máš tvoji odměnu. Jo! Děkuju. A to PDAčko? To si počkáš. Tak, a, dobře, jestli chceš další speciální kontakt, tady si takhle lehni, jo? Takhle si tady lehneš. A když někoho uvidíš, krom toho co přišel, tak budeš, jako kdyby si křičel na ovečky, jo? Jo, spolehněte se. Jo, budeš dělat B. Jo. Normálně chodící alarm, ty vole, teda ležící, no. Hele, čum tam, já vidím, že se nekoukáš, koukej Jo. dopředu před sebe. Jo. I have an idea! Jsi hrozně tav s těma NVGčkama. Čo? Jo. Tak ne, no. Já jsem mohl posrat, aby jsem mu spašili ovce, no. To hodit, co to udělá schválně, ne? Já se bojím, tam je tma. Tak si rozsvíť. Počítají tady věci. Ale hodní chlapci jako ty, tak ty se nebojej. Nemám baterku. Tak to už je tvůj problém. A? Našel jsem baterku. Skvělá práce. Chceš Ať tam trofej? drží hubu, bliať. Jo, neřvi, kurva. Ruší mi moje myšlenky, ta. Pardon, pane. Myslím, že ho udělali hlídací ovčáka, on ho tam hlídá. On začne bekat, když někdo přijde. Ještě raz tě uslyším, kurva, až na té druhé straně, tak vytáhnu tady tohle a přetáhnu O, to je tě po palčík. ksichtě, ne? No, jo. Když tady budu běhat tam a zpátky, budu vás nějak otravovat bez tak, že jo? No, lehnete si tady vedle něj. Ne, to Pojďme, jdeme hlídat ovečky. No, už to směl hlídat ovečky. Viděli jste její ovečky? Ty bys tam udělal brrrr. No, To by bylo. No, proto mi říkají bača na vesnici. Jo. Jste na mě svítit, svej dopředu. Oj. A jak velký má ovečky, co? Má jich hodně? Ty bláze, tam má takových oveček, to je... Jo? Viděl jsi je? Jo, no to si, jsem bača, ne? Tak vodím ovečky, i tu vaši doktorku. A ta je tak ta hrála jako netykavku, ale pak se nechala povolit bačovýmu pudu. Viď? No ani nemrká. pane bože. Ale tak za to ti dám sušenky, tak tady máš sušenky k té čokoládě. Jo! Desátníků? To. Pačo údajně tady pojebal všechny dětský v zóně, myslíte si, že kecá nebo ne?
moc. Prej to, ta jedna slečna, co chodí, co to, víte, která ta z té černý kapuci, že tu taky prodal prej. Ta blondýnka. Jo, ta umí chytit za násadu. No, kdybyste slyšel nějaký divný zvuky z baru, tak to asi neřešte. A jako jak se ní vezme za ní pevně, nebo... Musíte konverzaci, korigovat, je to takový, že to vypadá jak joystick, ale po chvilce bečení už to bylo dobré. Ale Bačo, ale že ty si kecal, že ty paseš ovce, ty máš bez tak bordel za hranicema, co? No tu tulipány. No má ho plný ovcí, vole. No. Plný ovcí, jo, oveček. S takýma čučama. No, však on je pasák jako kráva. Není ti zima? Jo, malinko. Máš to, musíme se jít ohřát. Bačo, když mi do 10 sekund odpovíš, tak si můžeš jít ohřát a máš dovolenou. A ještě musíš hezky poprosit potom. No, takže 42x3. 9. 8. Tak jsi prdele, no. No, poslouchám, máš ještě 5 sekund. 5, 4. Tam ne? 26. Nepotřeboval bys taky sem přistat. Dobrý. A teďka popros a To můžeš není, jít. ale ne Prosím. No, No, máš na to ale 60 sekund. je lepší mít do zásoby, ne? No, hodilo by se to, ne, že ne? Já to mrdám. Kripl. I vy. Můžeš mít třeba 10 crackerů, nebo 10 balíků crackerů, nebo 100 crackerů. No, jo. No, já vím, dobře, já už vidím, že už tam ta nitka je. Tak hele, to třeba 30 crackerů, co? Protože ty nepochopil. Ne, on je jenom to, on je jenom ze Slovenska nebo odkud, že je Bača. No ne, neřešte ho, buďte na Polska, no. To vysvětluje hodně. No Bačo, tak povídej, hele, když tak bych ti kupu čokoládky a můžeš tady vábit ty svoje kamarádky těma čokoládkama, co? Tak A to chcete říct, jak to má jako jaký salám, nebo teď já nevím? Ne, já nechci salám, ale nějaký jako informace, víš, jako nějaký zlý lidi, co... Koukej, prostě, představ si, že tady kolega je strašně krásná blondýna s obříma kozama a dobrou prdelí, tak co bys mu tak řekl? No, pusinko, já ti ukážu ovečku mojí. To jsem čekal, no. Ty jsi debil. Chce artefakty a on by ti někdo odepsal, no tak my ti dáme krekříky, když nám řekneš kde. Já nemám PDAčko. No já ti ho vrátím, to se neboj, ale Jo. Ale takhle mohli bychom se domluvit, co? Mohli bychom dát nějakou údičku teďka, říct mi aspoň nějaký informace, co? Bačičku. Údičky ty já mám, to je posky, větičky, no jo, údičky. Ale, počkej. Zařídíme ti to, že budeš moc pěstovat tulipány. A lepší než v Polsku. No jo, myslíš. Tady je úrodná půda. No, záleží kde. To jsi nebyl všude, víš? Ještě čekáme na vodonace za tu munici. Jo. A plukovníku, jak se máte? Prý vás mě bolí hlava, jak to? Víte, já jsem ten nejmilejší Bača v zóně, slyšel jste o mých tulipánek a co teprve o mém kotlíku, jak jsem k němu přišel, slyšeli jste o té ovejce, co jsem tady podojil, tak jsem chytla za násadu a jo, slyšeli jste o tom? No to je, já mám dost. Kurva, byl prostě, řekl jsi takovou agresivní. Bačo, řekni mu to o té blondýně, řekni mu to, dělej. Já to nechci slyšet. Ne, To jsem vyšla ta panička, bacha. Ty trubice, ty tam taky byly. Já už jsem brigade. Prostě To nemůžu pryč. Ale Bačo, už tě vyprovodím ze služby. Jo, už zmiz, hasni a zmiz. Jo. Za ovečka máš. Jo.
Ale Bačo, a to PDAčko s Potom tím, dělej. s tím rádiem nechceš, jo? Tak dobře, já tady Jo, dám. oni tady víš, koho mi to tamhle ležej, tamhle ležej. Jo. No! Škoda! Teď no. Co? Máš, ne? Nebreč. Realistně si. Ano. Pokud chcete nic to lepší. slyšet, co jsem vám začal říct? Řekni mu to, řekni mu to. Já vám to řeknu. No. Ta, jak tady chodila, Ta ta s tím blondýna. kabátkem, panečku, tak šla, to bylo normálně, ovečka vedle ovečky. A houpali se, co? Houpali se, co? No ty se, ty vole, věšák Vlastně vedle neumím. věšák. Já tam mrdám. Pane, na toto já nemám. Do piči. No, Bačo, a houpali se, víš, si říkal. Jsou ty Tak, zleva doprava, nahoru dolů.